jestli všechno funguje. Ahoj Leni, ahoj všichni, slyšíme se? Super, Super. perfektní, já tě slyším, věřím tomu, že pokud by diváci neslyšeli, jo, naši kamarádi, pokud by neslyšeli, že nám to dají patřičně najevo. Tak, super, koukám, že tvoje síť je taky na značkách, Míša píše, že už se moc těší, perfektní. Super. Já už tady taky vidím svoje lidi, Pavlínku Krupkovou, Janičku Dvořákovou, perfektní. Perfektní, Danielu, super. Tak fajn, jo, Zitunka už se taky na nás těší. No, myslím si, že těch lidí bude spoustu, kteří se na tebe těší a mně nezbývá, než tě hezky představit, takže vážení přátelé, vítejte ve studiu se mnou Danku Nováčkovou na pozici, na téměř stabilně rostoucí pozici 33%. Je to žena, která je v síťovém marketingu Greenways už déle než já, takže když já jsem přišla do Greenways, tak Danka tady už byla. A musím říct, že od začátku mého působení v Greenways Danku pozoruju. Je pro mě Daní velkou inspirací v takovém tom jako lehkém žití v Greenways, že vnímám, jak ty máš v práci systém, a zároveň si tu práci užíváš. A to mě je obrovsky blízký, protože já si říkám, že takhle by to mělo být, že bychom se naší práci neměli lopotit, ale měli bychom si ji hodně užívat. A i ten život jako takový bychom si měli užívat. A já to v tobě vidím. Já to na tobě vidím, a věřím tomu, že třeba o tom dneska i pohovoříš, že i díky Greenways si svůj život fakt užíváš naplno. Jsi v takové permanentní lehkosti, i přesto, že máš velikou rodinu, tak prostě žiješ si sama i pro sebe, což na tobě obdivuju, že si dopřáváš čas pro sebe. A myslím si, že i tímhletím si velkou inspirací pro svoje lidi ve své síti, protože když vidí, co je čeká na těch vyšších pozicích, tak kdo by tam nechtěl vyrůst, že jo? Takže děkuju za tebe v naší krásné síti Jany Langerové. A moc děkuju za to, že jsi přijala pozvání dneska do vysílání a vítej tady Danka Nováčková, pozice rostoucí 33% pozice. Vítej. Leni, děkuji ti moc, děkuji za takové hezké přivítání, úplně se tetelím a musím říct, že to se dobře poslouchá, že to rád poslouchám, protože mnohdy si to ani neuvědomuju, že se vlastně takhle mám, když člověk je v těch běžných situacích a tak. Takže jo, takže děkuji za hezké přivítání. Super, tak pojďme hnedka do první otázky. Kdy a jak ses dostala k síťovému marketingu Greenways? Kdy jsi s ním začala a proč? Leni, včera jsem to ještě zkontrolovala a je to už opravdu 16 let, jo, když jsem se dostala k síťovému marketingu Greenways a patřím asi na tu špičku té pyramidy těch intuitivních, protože mně se síťový marketing obrovsky líbil. Úplně na začátku prostě tak, jak mám i takovou duplikaci v síti, jak Míša vždycky říká, to musí chtít dělat každý, jo, když se zaregistrovala o pár let později. Tak podobně i já jsem to měla. Mně se síťový marketing obrovsky líbil, mně se líbí geometrická řada, já mám ráda systém, já si ráda povídám s lidmi a když jsem vlastně dostala tuto nabídku, tak se mi to moc líbilo. A v té době nemůžu říct, že jsem neměla co dělat, protože před těmi 16 lety už jsem byla 7. rokem na mateřské se 4 malými dětmi. Jo, takže byl to docela fičák, jo, od nejstaršího po nejmladšího, to je 5 let rozdíl, takže jsem opravdu měla co dělat. A když mě přišla tady ta nabídka, tak já jsem zajásala, protože zhruba asi 1,5 roku mě zbýval ještě do konce mateřské a tak jak někteří lidi říkají, že se bojí dopustit do podnikání, tak já jsem to měla naopak. Já jsem Tak, teď se s nám trošku zasekla, asi jestli ti někdo volal, nebo takže u volal, tebe to já bylo jsem musela naopak, vypnout. No super, Jo. perfektní, to nevadí. Jo. Takže naposledy jsme slyšeli, že ses naopak nebála začít podnikat a jak to bylo dál? Právě já jsem měla ten strach.
se vrátit do zaměstnání. Jo, vměstnat se, pracovní doba, omezený příjem a prostě 4 malé děti za zády, kterými když jsem si s nimi užívala tu mateřskou, tak jsem prostě v tom dál chtěla pokračovat a měla jsem strach se vrátit do zaměstnání. Jo, takže můj motiv bylo začít podnikat a mít časovou i finanční svobodu. To jsou vlastně 2 věci, které mě na síťovém marketingu od začátku se líbily. Být pánem svého času, vydělat si peníze a jak jsem už říkala, za třetí je to práce, která mě baví, komunikovat s lidmi, setkávat se. Takže na té mateřské jsem se do toho lení pustila, asi takovým stylem, jak si dovedete představit, kolik zbylo času, ale každý týden jsem něco udělala, měla jsem nějakou schůzku, takže jsem i prodala produkty, občas se někdo zaregistroval a asi tak, když už se blížilo po roce, když jsem to začala bilancovat, já jsem ještě neřekla, vlastně mým cílem, když jsem se nadchla pro ten síťový marketing, bylo do roka a do dne si vydělat 100 000. Jo, a mít stálý příjem. Jako za měsíc nebo jako za rok? Každý měsíc. Já jsem měla se svého prvního vstupního semináře a já jsem úplně jako takhle hořela. Říkám, jo, to je systém, to je nádhera. Já se do toho pustím a do roka a do dne budu si vydělávat každý měsíc aspoň 100 000. Jo. No a tak rok s rokem se sešel a když jsem se podívala, jestli mám těch 100 000 nebo kde to je, jak to vypadá, jestli mám to úžasné podnikání, které mě živí, mám časovou svobodu a to. Takže situace byla taková, že můj příjem byl kolem 500 korun. Měla jsem pár zaregistrovaných, ono se to tak různě pohybovalo, 500 korun, 2000, bylo to nějaká taková dnešní pozice 4-8%. Jo. A divila jsem se, že prostě nemám ty nadšence, kteří mě následují a kteří prostě to chtějí mít jako já. Strašně jsem se divila, že oni to nevidí, jo, kde jsou. No ale nicméně jsem musela zbilancovat, jestli teda půjdu do té práce za ty 3 měsíce, když tenkrát to bylo docela jako běžný, že se neprodlužovala nějak mateřská, anebo jestli to podnikání funguje, jestli ta geometrická řada funguje. No a tak vsadila jsem na to, že funguje a začala jsem více intenzivně pracovat. Jo, což bylo asi 3 schůzky týdně, jo, což když jsem řekla nějakému finančnímu poradci, říkal, to děláme denně 5. Jo, takže nebyla to až nějaká taková, kdo ví, jaká intenzita, ale pro mě to bylo hodně intenzivní. V té době 3-4 schůzky každý týden a musím říct, že během chvilky se vytvořila, během nějakých 2-3 týdnů se vytvořila partička a jakmile byla taková partička, tak najednou ty lidi se začali mezi sebou pozbuzovat a začalo to růst a do půl roku se mi generoval příjem větší než ta mateřská. Takže dopadlo to tak, že do toho zaměstnání jsem nešla a podnikám v Greenways v síťovém marketingu. To je zajímavý příběh. Znělo to trošku až strašidelně, že za rok jenom 500 korun měsíčně, ale já si myslím, že hlavní roli hrálo tvoje jako opravdové rozhodnutí. Je to tak? Ano. Vlastně během toho roku jsem se spíš bavila, zkoušela to, domlouvala si schůzky, tak jako, že jsem viděla, že lidi ty produkty potřebují a samozřejmě já jsem byla nadšená i síťovým marketingem, tak jsem na prvních schůzkách s nima počítala provize, tak jsem je docela i zahlcovala, jo, ale výsledek byl takový, že ty lidi slyšeli na mě, zaregistrovali se, koupili si produkty, anebo někdo si je nekoupil, samozřejmě je to tak, jak dneska, jo, lidi jsou v tom svobodní a mají v tom volbu. No. Ale asi jsem to nebrala úplně vážně jako práci během toho prvního roku. Ale i přesto ještě se doptám na ten první rok. I přesto, že teda se ti nepodařilo si splnit ten finanční sen, tak za ten rok, dal ti ten rok přece jenom něco, toho pobývání v Greenways? Přineslo ti to přece jenom něco, když ne ty peníze vysněný?
Tyjo, obrovsky, Leni, obrovsky. Jo, protože každé setkání, na každé schůzce mě to obrovsky bavilo a to setkání s těmi lidmi mi dávalo, jo. Tak jak já jsem jim dávala, tak mě to hodně dávalo, jo. Poznat lidi, vyučovat se ve vztazích, jak to funguje, a prozkoumávat vůbec ten systém a spoustu jsem měla zkušeností, protože ty lidi začali ty produkty papat a najednou prostě jsem viděla, že se uzdravují, že mají víc energie. No, takže takhle to mi určitě dalo, že jsem se hodně jsem se vyvzdělala a posunula za ten první rok. Perfektní. No a Dani, co ti to dává dneska? Protože, že jo, už seš finančně stabilní nebo rostoucí, že jo, provize ti rostou, síť ti roste, máš časovou svobodu, děláš si vlastně ve svém životě, aspoň na mě to tak působí, když sdílíš nějaké příspěvky a nějaké svoje zážitky, takže si děláš de facto, co chceš, že opravdu máš spoustu času i na sebe, na svoji rodinu, tak proč děláš síťový marketing ještě dneska? Co ti to dává dneska? Takhle ti pořád platí ty 3 důvody, které jsem řekla na začátku. Jo, to znamená, že dává mi to peníze, dává mi to tu časovou svobodu a baví mě ta práce, pořádně baví. A přidali si k tomu ještě další 2 důležité důvody a to je obrovský důvod, který jsem neviděla na začátku, je ta parta a ty lidi, který to sdružuje. Jo, takže já mám dneska nádhernou partu krásných lidí, se kterými mě to baví a jestli se dívají, tak je zdravím, nebo jestli se potom budou dívat ze záznamu. Jo, takže my se prostě spolu smějeme, radujeme se a tvoříme něco, co má smysl. Jo, bavíme se o životě. Vlastně Greenways, moje Zuzka to takhle shrnula na 3 tématech. Greenways je vlastně vysoká škola, která řeší 3 základní témata. Jo, a to jsou vztahy, zdraví a peníze. Jo, to jsou dneska, ať člověk dělá nebo nedělá Greenways, a když se zeptám člověku, o čem se bavíte, tak vždycky to padne do této kategorie. Zdraví, vztahy, peníze. Když je toto počasí, tak ještě tam je to takový předskokan, jo, když se člověk baví jasně, o tomto tématu. Ledoborec. Ledoborec, přesně takhle. A v Greenways tady ty 3 témata řešíme permanentně se v tom vzdělávám. Jo, takže... Já si myslím, že v Greenways, promiň, že ti skáču do řeči, já si myslím, že v Greenways tato témata nejenže jakože řešíme, ale že sami sebe a svý lidi vedeme jako k vyřešení těch témat. Je to tak? Přesně tak, Leni, k vyřešení, ty jsi to pojmenovala hezky. Jo. Že to není jenom takový tlachání o vztazích, jaký by to bylo, není to jenom takový to povídání, jaký by to bylo, kdybychom peníze něco a že nemáme peníze a máme, ale že opravdu máme ty nástroje, ty efektivní nástroje si vyřešit vztahy, vyřešit si ekonomiku a vyřešit si prostě svůj život a čas a všechno, že to nejsou takové ty plané řeči a to já na tom zbožňuju taky, že to má ten smysl, že to má ten punt z toho smyslu. Dobře, a můžu se tě zeptat tedy, jak se vám v síti pracuje dneska, tak jako v téhle době tak nějak jako ponovu, protože používáme jiný nástroje, nezdružujeme se offline moc, tak jak se vám teďka v síti pracuje v nové době? Jo. Leni, děkuji za tu otázku. Já už rovnou prozradím svoji výzvu na závěr, kterou ještě zopakuju. Dobře. Jo, prostě hraj s kartama, které máš. Jo, a tak vlastně i takhle se k tomu stavíme i v této době. Jo, samozřejmě, když byla doba, kdy jsme se setkávali v kavárnách, sdružovali jsme se 2krát do roka, náš tým pořádáme víkendové setkání, kde si to spolu opravdu užíváme na všech úrovních, kdy se vzděláme, pobavíme se, posuneme se a příště už se těšíme na další setkání, setkáváme se s celými rodinami. No a teďka během toho posledního roku to moc není možné. Najdou se ty chvilky, v létě to trošku se popustilo, ale v podstatě už jsme zase takhle hodně zavření. Jo, takže využíváme online svět. Jo, prostě zaměříme to, co funguje, takže schůzky si domlouváme online, máme online týmovky a dokonce na podzim jsme měli i online víkendovku. Jo, prostě my jsme to nechtěli jsme to zrušit, už jsme se na sebe těšili, tak jsme to udělali online.
Jo, a No a taky jak potom vypadá offline. taková online víkendovka? Jako, to si nedokážu ani já, onlineista, představit, že máme online víkend. Jak to probíhalo? Tak normálně víkendovku míváme od pátku do neděle a vlastně tak jsme to skrouhli od pátku do soboty, že jsme v pátek se potěšili, pořešili si ty témata, co byly v plánu, což většinou se zaměřujeme na produkt a na tu zdravotní stránku, a v sobotu jsme jeli ten program trošku samozřejmě upravený do toho online světa online a pracovali jsme ve skupinkách. Jo, takže měli jsme třeba přednášku, potom jsme se rozhodili do skupinek, takže v místě, co jsme se třeba, to ještě tenkrát šlo, do 6 se potkávat, takže jsme udělali takový hnízdečka. Takže byli jsme online a potom jsme pracovali vlastně offline v těch hnízdečkách a pak jsme se vrátili zase k tomu onlineu. No a samozřejmě byli i tací, co byli u toho počítače sami, tak potom i ten Zoom dovoluje je zase spojit do té místnosti, takže ty byli v podstatě online, ale taky jako byli se všemi a potom byli v té malé skupince. No. To je super. Večerní kytaru už jsme teda neměli, jo, kterou je zvykem, kdy Radim s Janičkou Madarásovou nám vždycky udělají úžasný program, ale tak to si necháme asi na léto, kdy se zase už sejdeme. A časově, jako, jak dlouho, jako v pátek, kolik hodin třeba v kuse jste takhle jeli Zoom? V pátek jsme to měli 3 hodiny v kuse. Super. A v sobotu jsme to měli od 9 do 1. A někteří ještě v těch hnízdečkách pokračovali, až ještě si dali obídek, výlet a tak. Perfektní. Super. No, Dani, je ještě něco, co chceš k té práci v síti, než se posuneme vůbec do tématu Green Days skupina? Chceš ještě něco sdílet ve vaší síti, co teď prožíváte, co vám jak funguje, nebo i třeba o sobě ještě v rámci síťového marketingu, na co jsem se třeba ještě nezeptala? Leni, navážu ještě na to, jak jsi mě představovala, že vlastně vidíš, že si ten život užívám. A i když třeba osobně si to v každé chvíli úplně neuvědomuju, ale jsem obrovsky vděčná, že dostávám jako takovou zpětnou vazbu, jo? Že fakt si ten život užívám a největší odměna pro mě třeba byla, když moje dcery, když jsem začala dělat síťový marketing, tak oni byli malinké, holčičky měly 1,5 roku, dvojčátka a Helča 4,5 a dneska oni vlastně se mnou dělají Greenways, jo? Takže to je pro mě asi největší odměna a vizitka toho, že fakt je to dobrý, protože jim jsem nedělala takové ty prezentace. Pojďme se sejít, já ti řeknu, o čem to je, jak to zdravotně působí, kolik si můžeš vydělat, ale ty holčičky, dneska sleční, už velké, mě pozorují. Jo? Pozorují mě, jak to dělám a líbí se jim to a chtějí to taky. A dokonce, když byla Helča v 9. třídě a rozhodovala se, kam pojede na střední školu, tak přišla za mnou, ty mami, a jakou školu si mám vybrat, abych pak mohla dělat Greenways. To je hezký. To je perfektní. To je perfektní. Takže se všema jako dětma, který už mají věk, tak pracuješ? Tak jsou opravdu jako aktivní v síti? Jsou aktivní síti, ale v této době je to pro ně komplikovanější se setkávat naživo, protože ještě studují a vlastně celý dopoledne sedí u toho online počítače, tak se jim úplně pak nechce domlouvat ještě online schůzky. Ale pracujeme spolu a jsou aktivní. Jo, tak to je hezký. V rámci možností. Splněnej sen mámy Greenways, viď? To je hezký. Tak to ti moc přeju. Přesně, jsme vzory, jsme v té rodině vzory a děti se přidají, následujou nás a to je krásný. My teď taky prožíváme v síti takový ten vztah, že Danča Galásková pracuje se svojí Diankou, se svojí dcerou, kterou já jsem poznala, když byla ještě malá nebo pubertální a dneska spolu kráčejí cestou Greenways a je to fakt krásný to pozorovat, je to takový roztomilý. Takže trošku i já už vím, o čem to je. Fajn. No, jsme teda ve skupině facebookové skupině Green Days
kterou založila tvoje poradkyně Jana Langerová. A já se tě chci zeptat, proč vlastně ty se svojí sítí v této skupině seš a co vám to přináší? Leně, jsem obrovsky vděčná za tuto skupinu a přináší mi to hodně věcí, jo, takže já to hned pojmenuju. Jo. Skupina Green Day slouží vzdělávání, jo, takže všichni se tady vzděláváme, jsou tady krásná témata o síťovém marketingu, videa, které si můžeme spustit, videa od majitele společnosti, manažérů, a všechna tato platforma a je prostě takhle přístupná, jo, prostě si to pustíš a můžeme si to pustit všichni doma, můžeme si to pustit na týmovce, můžu si to pustit s novým parťákem, jo, takže top vzdělávání skupina Green Days, jo. Co si ještě obrovsky vážím, úplně nejvíc, je to potkávání se právě s vámi, s ostatními top manažéry a je to velká inspirace. Protože nějak si to děláme my, samozřejmě každý to dělá, jak nejlíp může a teďka hledá i tu inspiraci, jak by to mohl dělat ještě lépe, nebo jak by to mohl posunout, jo, tak to právě nacházím tady v této, nebo nacházíme všichni v té skupině Green Days. A v neposlední řadě jsem, Lení, vděčná za tebe, že ty jsi v této skupině, protože se hodně od tebe učím právě i v onlineu, o tom, jaký ty máš systém, jak jsi přesná. Jo, já taky mám ráda řád a přesnost, ale ty seš prostě top level, jo, ty zavoláš úplně já přesně. Jsem na minuty. Na minuty a jo, já to právě už prožívám od začátku roku, že si to taky takhle to chci mít a mám to někde v sobě, jo, takže se to od tebe učím hodně a posouvám i vlastně tady třeba to vysílání, jo, ve skupině, když běžně třeba něco takhle mám ve své skupině, tak z toho nejsem nervózní, jo, ale dneska, když jako je nás tady víc, má to takový vyšší standard, takže tak. No a ráda přivádíš třeba nové lidi do Green Days? Přivádíte jako síť rádi, jako nováčky, aktivní síťaře do Green Days? Jak je tam zvete? Nebo jak pracujete třeba s nováčkem, když má být v Green Days? Tak co s tím? Jo, mně se líbí, že vlastně Green Days má zaměření na práci, na moderní způsob podnikání, jak já nazývám síťový marketing, a řeší se tady i tyto témata. Jo, takže když je převedeme do skupiny, tak je seznámíme, co všechno tam najdou, jak to využívat a tak. Když se zajímají o produkty, tak je zase přivedeme do skupiny Zdraví má zelenou, kde se řeší toto téma a v podstatě ty lidi tam dostávají, nebo všichni tam dostáváme, pro co si přijdeme. Má to vlastně zaměření a to se mi líbí. A tvoje síť, jak jste aktivní v Green Days? Zvládáte, nebo lidi třeba frflají, že toho je moc a jak to vidíš ve své síti, ta aktivita v Green Days? No, edukovat je potřeba pořád, protože když člověk jako do toho vstoupí a nemusí ani do toho vstoupit, už může být jako v vozovkách služebně starší Greenwaysák, tak se i tak v tom může ztratit, jo, těch skupin je hodně. Ano. Jo, takže jo, někteří frflají, to je. A naše skupina přispívá v ty středy motivační a líbí se mi to, že vlastně ten, kdo přispívá, tak ve finále nejvíc motivuje sebe a potom i ty ostatní. Jo, je to dobrý. Je to vlastně, jak ty říkáš, Lení, naše práce a do Green Days chodím jako do práce. Ano, přesně tak. Prostředí. Nemáme kanceláře, nemáme píchačky, tak není nic jednoduššího, než si 2krát denně skočit do Green Days, co je novýho, olajkovat příspěvky, dát svý komentáře, dát zpětné vazby, případně nějaký příspěvky, když je na mě řada a pracovat s tím. Takže to jsem moc ráda. Samozřejmě v každé síti jsou lidi, kteří jsou víc offlineoví, takže pro ně to je takový náročnější, ale já jsem přesvědčená o tom, že pokud v dnešní době opravdu přijmeme do svého srdce online prostor a online práci a uděláme si to hezký, že nám to přinese nejen tady a teď to ovoce, ale fakt do velké, daleké budoucnosti, jo. Protože prostě ať chceme nebo nechceme, tak v onlineu nejspíš budeme dlouho
i paralelně pak s offlinem. A já si moc přeju, aby se všechny naše sítě, všechny sítě Janičky Langerový, abychom se jednak tady cítili dobře, a druhak, aby opravdu jsme zažívali takovou tu satisfakci, že i díky tomu, že jsme v Green Days skupině, že rosteme a že se nám daří. Tak jsem ráda za vás, za každýho, kdo tady přispíváme a kdo si to tady užíváme. Dobře, Daní. No a na závěr mi nezbývá ještě vyzvat, jestli máš pro naše spolupartnery a diváky nějaký vzkaz závěrečný. Jo, závěrečný vzkaz je: hrajte s kartami, které máte. Jo, určitě vytrvejte, protože projekt Greenways je nádherný. Jak už jsem říkala, řeší 3 důležitá témata: vztahy, peníze a zdraví, což pro mě a pro naši síť je hodně důležité. Takže vytrvejte, i my jsme procházíme různými odmítnutími, zklamáním nebo nenaplněním, očekáváním. A dneska jsem se to naučila brát jako příležitost. Příležitost k osobnímu růstu. Jo, všechno, co se mi děje. Takže vytrvejte, úspěch se dostaví. Tak, přesně tak. Vytrvejme a úspěch se dostaví. Já ti, Daní, moc děkuju za tvůj čas. Vážím si toho, že jsi přijala pozvání do našeho live talk show s úspěšnými. Přeju tobě a vaší celé síti, abyste už jenom rostli, aby se vám opravdu krásně dařilo, abyste si užívali vztahy, které v síti máte, a děkujeme za vás a za váš přínos. No a na vás, milí parťáci a diváci, se budeme těšit zase někdy příště ve středu v 10 hodin s dalším úspěšným hostem. Mějte krásný den a nashledanou. Mějte se krásně a děkuji Leně za pozvání.